Čau, já jsem Chmeldis a tenhle vlog měl být zdokumentování toho, jak budu poprvé MC na akci, což bohužel nevyšlo kvůli technice, ale to nevadí, protože si spolu užijeme super akci. Let's go! Jsem si udělat vlasy. A nemeju se, haha. Tak to byla malá ochutnávka a jdeme k tomu, jak to všechno začalo. No a začalo to tak, že dělám tady ty super hustý trika a mám z toho fakt radost, protože jsou fakt hustý. Jsou to trika pro kluky, se kterými jsem měla hrát. Já jsem teda měla být MC, zandávat do majku a oni měli hrát, ale bohužel jsem teda nerepovala, protože selhala technika, ale nevadí, prej jsme zvaný na další akci, tak se to třeba napraví. S trikama jsem se pimpila fakt třeba 20 hodin prostě, takže mám z nich mega radost, přijdou mi megasik a tady si dělám další megasik věc a to tenhle make-up. Tak Slay Flawless Makeup mám hotový, ale jdem za hodinu a já ležím v posteli, protože já se prostě nemůžu hejbat, protože mám zaseklý záda. No, a policie, no. Proč na mě vždycky musí démoni něco zkoušet v tom nejhorším čase? Ale to je jedno. Je mi to jedno, i kdybych tam měla ležet takhle. Kdybych měla na té stage ležet a zandávat v leže, tam prostě budu a zandám to. Takže démoni, neskoušejte. Jaj, no nic, já jsem byla tak odhodlaná úplně, jsem to rozcvičila a bylo to lepší a říkám si, já jsem nad těma démonama vyhrála, no ale nevyšla technika, takže dneska vyhráli oni, ale já jim to natřu, prostě já poprvé na té stage budu, já si ten sen splním a je mi to jedno, prostě se tím půjdu, dokud to nevíde. Yes, mega se cítím sama sebou, mám radost. Vyšel mi make-up, prostě všechno dohromady, cítím se skvěle, takže to budu dneska skvělý. Měla jít na autobus, ale je tady zhodně na plánu, protože kluci byli včera na rejvu a potřebuji se vyspat. No, úplně nemám ráda, když mám něco naplánovaný a takhle se to změní radikálně, ale to je život. Takže čau vlog, máme tady jednu dobrou zprávu a jednu bad. Ta dobrá je, že mi to mega sluší. Ta špatná je, že kluci zaspali i další vlak, takže i když jsem na ně poněkud naštvaná, jdu za nima, abych je zbudila, protože se bojím, že by zaspali i ten další a už bychom nestihli nic. Čepice, Pusy X set, naše značka, koukni na Eagle, PUSSX set, Instagram. Můžeš si ji koupit za nějaký 3 kg, baby. Nevěřím, sedíme v buse a jedeme konečně do Plzně. Čau, čau, tady jsou kluci, umělci. Čest. Je to Kanát, on nerozumí ničemu, ale je to dobrý týpek. Znám. Váša, ten vypadá mega nenápadně, ale hraje mega bomby. Popravě nám ještě. Jo, what's up, man? 14 library, Jenom pro kafe, no. Kafičko mám zase rád. Am I a good boy? To jako, tak se Tady jsme tady. No a tady mi jako vzal Kanát kameru a řekl, ty jsi artist, takže jakoby natáčet budu já. But you are artist too, ne? But I am the one behind camera. So valid for me. Adam, těší mě, čau čau. Adam, těší mě. Den. Adam. Hello. Kanad. Yeah. Tady takhle pivka jsem koupil nějaký snacky, něco málo, no, prostě jsem nakoupil něco. Jsi zabil, bro! Ahoj vlogísci. No a pak jsem se šla ještě trochu provětrat ven, než to všechno začne. Čo?
Help me, I am under the water. Dobrý den, já jsem David Čipčala, moje státní jméno je David Nguyen Čipčala. Narodil jsem se zde v roku 2002, 36. Moje rodiče se jmenují Jana a David. To určitě. Přišli jsme z malé vesnice během vietnamské války. Prosím, pošlete peníze. OK, a co budeš dneska hrát? Budu dneska hrát dobrý country. Dobrý den, já jsem Honza a vůbec nevím, co se životem. Už jsem dneska nebo vlastně od včerejška na druhém raveu. Ale v neděli nehraju, co, nikde. Tak asi budu mít jenom 2, no, teďko na víkendu. Ale to taky to je... ještě afterku u sebe doma. Já jsem ještě afterka a tady to je můj životní styl. Já jsem Vašek, a.k.a. Notalex. Dělám rap, protože máme v Česku málo raperů. A jednou bych chtěl být na Majálesu, vystupovat na main stage s Kalinem a s takovýhlema hvězdama. Je to můj sen, už jsem vlastně, ukončil jsem kvůli tomu školu, začal jsem i kvůli tomu brát, abych mohl rapovat, abych měl o čem rapovat a takhle no, to je asi všechno no. OK, děkuji, Maja Soon. Just opening mouth and I will sing the word. Čau, já jsem Karat a strašně smrdím. Tlustej, hnusnej a nemeju se, haha, já se nikdy nemeju. Nikdy jsem se v životě nemil, vy dementi bílí, tebe, co si myslíte, kam. Víš co, já jsem nejlepší, vole. Fuj, jak mi smrdí to podpaždí, čuchejte ho, ty vole. Je. Pište mi na Instagramu, bajky. Čau, já jsem Vicky a jsem tady hrozně navíc dneska. Mám tady jenom kamarády a vlastně si jdu jenom zatancovat na to country a na ten rap. To je Magvaginy, kámo. Čau, vole. Tak já mám pro kluky, se kterými dneska hraju dárečky. Unboxing. OK. Bro taking forever to unbox. Zanzibar? Ty pičo. To jsou Insane with the Nice. Zanzibar. Hej, ty se víc přezdivky nikdy nezbavíš. Zanzibar. Řekli, že prostě to jinak nebude, že prostě je Zanzibar. Zabila, kámo, zabila. Tak Zanzibaru si dělal navždy. Nejsem hou. Zanzibar. Ne, už navždy. Udělej si. Hell yeah. Já včera on se Ty pičo, hej, ty jsi zabila. to jsi dělala ty? Jo. Že jsi byla včera na tom No, kluci vypadají, že mají radost, takže I guess, že je mise splněná. A tímhle ostartujeme celou akci, takže let's go, hell baby. DJ Zanzibar. Jdeš, vole. Tak bude to. Hej, DJ Zanzibar. Bude to. Tak a to byla první a poslední věc, co jsem ten den řekla do Majku, protože jsme v tuhle chvíli zjistili, že to nepůjde. No nic, jedeme dál, život jde dál a vyjde to příště. Tak se pojďme podívat aspoň na to, jak hrajou moji kluci. Let's go!
DJ Zanzibar, zajebal! Zajebal, Dave, zajebal! Jo. Kámo, zabil ty vole. Ťapeme ven, si dát pauzičku, oslovit Vašíkovo narozky. Tak ještě jednou. Oni ještě si. Kolik je? Olivere. Tak je taky dobrý. Ty vole. Ještě si. Počkej. Tak ještě počkáme, ne? Já už si přijdu teda dopředu. Co říkal David? Odpočítávej, odpočítávej. 3, 2, 1. Teď. Jo. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milí Vašíku. Hodně štěstí, zdraví. Díky. What's it, how old are you? 14? 13. A dáreček pro tebe. Oh shit. Oh shit, he came to Tesla to party with the Spanish people. Really? Yeah, I met him there. I told him you can do. Yeah, the beard guy, specs guy. Really? Yo. Okay. Shit. Yo, I remember you. Není zač, není zač. Jo. Tak všechno nejlepší. Hodně štěstíčka, zdravíčka, hlavně lásky. No a už bají, protože jsme všichni vytuhli ve vlaku, doufám, že se vlog líbil a podíváte se i na další. Bye!